Je tady pondělí, 8 hodin večer, krásný večer a těší mě, že se díváte na stream napravo s Kateřinou Dostálovou. Jaká témata jsem si připravila dnes? No, určitě se dotkneme hlasování o důvěře vlády. Rozhodně nás nenechává v klidu avizované spojení nespojitelného, to znamená avizovaná kandidátka do evropských voleb koalice Spolu. A já tomu říkám deka. Tato vláda na celou naši společnost hodila takovou deku jakéhosi strachu z dezinformací. Musíme mít jenom ty správné názory. S těmi nesprávnými naše vláda bojuje, takže je to poslední téma. To by mě zanechalo takovou stopu, ty přednášky o dezinformacích, které jsem minulém týdnu viděla a slyšela, že to bude poslední téma. A na závěr, já jsem dneska měla velkou radost, že jsem měla možnost se vidět s panem profesorem Knížákem a my se známe velice dlouho, já si s ním ráda povídám a zeptala jsem se ho na takové dvě otázky, aktuální otázky, které se nás týkají, píše krásné články a bude to o tom, tak to bude na závěr. Ale pojďme hned na začátek a já vím, že vy mi často píšete, Kateřino, nepouštějte na nás toho Fialu, ale nezlobte se, já jsem si ho totiž dala live ve dvě v noci, pojďte si to se mnou poslechnout. Jsem také možnost vyslechnout projev Andreje Babiše, kterým reagoval na moje vystoupení, ve kterém jsem představil 70 bodů, které naše vláda udělala a které ukazují, že nás voliči volili, že voliči rozhodovali správně ve volbách. Andrej Babiš ve svém projevu těch 70 bodů zopakoval a vlastně potvrdil, že to jsou věci, které se naší vládě daří. Fakticky nenašel žádné relevantní protiargumenty. Takže si myslím, že tohle určitě smysl mělo. Několikrát tady od opozice zaznělo, že vaše vláda nemá důvěru většiny občanů, tak co říkáte na tohle? A jak to opozice ví? Jediná metoda, jak zjistit vůli občanů, jsou volby a v těch volbách jsme uspěli a na základě voleb je sestavena i většina v poslanecké, nebo jsou poměry dány v poslanecké sněmovně a to dnešní hlasování potvrdilo, že naše vládní koalice je jednotná, soudržná a že máme podporu většiny poslanecké sněmovny a to je důležité. 70 úspěchů. Mě pobavil, začnu trošku s nadsázkou a humorně, jako, protože pak už to půjde jenom z kopce dolů. Mě pobavil článek blogera, tuším, že se jmenuje Josef Nožička, který komentoval to, že jsme slyšeli opravdu významný, slavný projev pana premiéra Fialy o 70 úspěších a chtěl inspirovat Českou televizi, že by mohla natočit seriál, že by to za ty dva roky mohli dojet do toho roku 2025. 70 úspěchů Petra Fialy. Tak to mě pobavilo. Jinak si myslím, že pan premiér tam neříká pravdu. On tam použil slovo většina. A já si myslím, že se pořád zapomíná na jednu věc, na kterou já jsem upozorňovala už před dvěma lety, že tady propadlo milion hlasů. Tato vláda je vůči naší společnosti v podstatě menšinová. Nemá většinu, ale Petr Fiala, pojďme se podívat na obrázek, ten ještě by se dal nazvat jako k pobavením nebo respektive o sebevědomí. Premiér Fiala průzkumy berme opravdu s rezervou, v příštích volbách máme velkou šanci vyhrát, no tak kdo něco takového může napsat, tak to je jenom plátek Forum 24, který si samozřejmě platíme my všichni sami proti sobě, protože víme, jak tento plátek je dotován, ale mě teda fascinuje, Petr Fiala teďka říkal ve svém pořadu na CNN Prima, který má co na to premiér, že nežije žádné v bublině, že se normálně stýká lidmi, s lidmi chodí na ulici. Já si to opravdu nemyslím a myslím si naopak, že by ty průzkumy sledovat měla. Ale zpátky ještě k té schůzi, respektive k tomu vyjadřování důvěry. Já se zamýšlím nad tím důvěry. Já bych řekla, spíš by se to mělo jmenovat podpory.
a ne důvěry, protože ta vláda má podporu poslanců. A já bych to rozvedla dál, když se podíváme na ten slepenec, jak drží zuby nechty, jak šílený propad má tato vláda, nejstrašnější preference od dob České republiky, vlastně od roku 89, je na tom úplně nejhůř, drží se zuby nechty. A já bych to nazvala asi tak, že to hlasování bylo o podpoře sebe samých, těch poslanců vládní koalice, protože si to ještě ty dva roky prostě chtějí užít, ať se děje, co se děje. Jediný moment, kdyby mohlo dojít k nějakému bourání té vlády, já bych neřekla ani k předčasným volbám, kdo by ty vládu mohl opustit, tak to budou asi Piráti, ale zase opustí jenom proto, když si vyhodnotí, jenom z těch důvodů, když si vyhodnotí, že je to tak špatný, že by jim spíš slušelo, aby si jakous takous šanci na další zvolení zachovali, tak aby z té vlády odstoupili. A v případě Pirátů to nebude problém. Takže já si myslím, že tam k ničemu dramatickému nedojde. Ta vláda se bude držet dál. Ale co je zajímavé, říkám, podpora sebe samých, podporuji sebe sama, ale v kuloárově sní a slyšíte to, pojďme se podívat na titulek CNN Prima, kde vládní balíček zdraží úplně vše, na čelo si ťukají i někteří poslanci ODS, tvrdí experti. No, oni to netvrdí experti, oni to tvrdí i novináři, kteří s těmi poslanci mluví. Ale já bych chtěla upřít vaši pozornost na jednu věc. To, co nás čeká s tím konsolidačním balíčkem, který já považuji za proinflační a ne protiinflační, říkají to i ekonomové. A to, že vláda hanebně nepřistoupila ke škrtům, tak to je další věc. Ale bude zajímavé sledovat, co ta vláda bude dělat teďka ty dva roky do těch voleb. Protože Petr Fiala nám oznámil, že hlavní úkol byl splněn prakticky, prošel konsolidační nebo respektive daňový balíček, ale já slyším takové náznaky, co všechno ta vláda ještě připravuje a nevede se diskuze. My se to dozvíme, až to jaksi přistane těch poslaneckých hlavicích a to už bude rozjetý praktický proces. Jako bude to určitě o regulaci nájmu, o regulaci soukromého vlastnictví. Majitelé bytů budou mít regulováno, na jak dlouho mohou své byty pronajímat. Ta možnost, kdy jste pronajímali vždycky jenom na rok, protože je to opravdu risk a každý, kdo pronajímá, tak moc dobře ví, jaký je to risk. Tak nám to zregulujou prostě dvakrát a dost. To je jedna z věcí. Taky jsme si minulý týden třeba všimli, že 2% lidovci měli svou programovou konferenci a tam zazněl další takový návrh, který tak mimochodem proletěl kolem Mariana Jurečky, že se připravuje opět zaštítěno Bruselem. Evropská unie chce, aby zaměstnavatelé zveřejňovali výplaty zaměstnanců, aby prostě kolega věděl, kolik bere jeho kolega. Prostě nějaké jako rozhodnutí šéfa, kdo se mu zdá lepší a kdo se mu nezdá lepší, je prostě takhle zveřejnění, tak to já vám pamatuju, tohleto snad nebylo. No to nebylo za komunistů. To se vždycky jste se dozvěděli jenom z účtárně nějak pokoutně a oni to chtějí dát do zákona. Myslím si, že jestli tato vláda chce pokračovat dál v rozeštvávání společnosti, tak nejenom ty nájmy, ale i to s tím zveřejňováním výplat a další tyto nesmysly, které vždycky zabalí do té Evropské unie, ta co chce, tak co jsme si zvolili? Jsme si zvolili Brusel, ne, my jsme si zvolili tuto vládu, která by snad měla rozhodovat v zájmu nás všech, naší společnosti a ne čím se zabalí. Já bych spíš Marianu Jurečku požádala o to, aby se zabýval služebním zákonem, protože když si představíte, že oni řekli, ještě dlouho před volbami říkali, že se musí snížit mandatorní výdaje, že se budou snižovat stavy úředníků, zaměstnanců, lidí přisátých na sát. No nestalo se nic. Jenom si pamatujeme tu, já nemůžu říct eskapádu, já bych řekla, že to byl spíš pokus o trestný čin, když Marian Jurečka by propustil šéfa úřadu práce, tak na jedné straně mu nabízel zlatý padák a na druhé straně ho vydíral, až si to ten nešťastník musel natočit na diktafon. Mě by zajímalo, kam tato kauza spadla. 8 let nedělali nic a teďka se vymlouvají. Miloš Vystrčil o tom nedávno mluvil v jednom podcastu. No oni s tím nemůžou nic dělat, protože služební zákon. Paradox je, že
pro ten služební hlas, zákon hlasoval Marian Jurečka Lidovec ještě ve vládě Bohuslava Sobotky. Je to všecko postavené na hlavu. A já záměrně, a to jste si asi všimli, ve svých streamech se příliš nechávala jsem Vlastu Válka vždycky bokem, ale včera jsem si ho poslechla v partii na Primě a ten člověk mě ozbrojí. Já jsem ho spíš brala jako takového humoristu z Brna, byť to vůbec žádný humor není, jde o naše zdraví, ale viděla jsem takové ty jako hrátky se solitérem v Senátu, pozorovala jsem ty jeho twitterové, dřív twitterové, teď na síti X vede války s Putinem, čeká vojáky za každým plotem, obdivuje tanky Leopardy a prostě jeho válečné aktivity, o tom jsme věděli víc o tom, než o tom, co vlastně minister zdravotnictví dělá. My jsme se dozvídali z palcových titulků, že nemáme léky, nebo já jsem třeba slyšela a to byla opravdu fajn věc, jako jo, to bylo, myslím, že tento rok v únoru začínaly jarní prázdniny a nebyl Nurofen pro děti, nebyly antibiotika, nebyly sirupy a Vlasta Válek opět provedl jeden ze svých slibů. Na Twitter zavěsil, že léky budou a dětem popřál pěkné jarní prázdniny. Ten samý den, co jsem četla ten tweet, tak jsem viděla zoufalé matky ve zprávách, jak si stěžují, že prostě ty léky nejsou. Po tom, co jsem ale viděla ve včerejší partii, tak jsem se začala bát. Já jsem o tom zdravotnictví, když já svým vzděláním, já jsem vystudovala nástavbu radiodiagnostiku, jsem původním povoláním radiologický laborant, takže by mě možná Vlasta Válek mohl, on je rentgenolog, já tyhle ty lékaře znám trochu. Tak já jsem se i z toho důvodu covidu k tomu zdravotnictví nikdy moc nevyjadřovala, protože považuji naše zdraví za osobní intimní věc každého z nás. Štvalo mě na té šílené době toho covidového teroru strašně moc věcí, to, že mi třeba znárodnili vlastní dům, zavřeli mi galerii, bylo toho moc a pořád jsem nějakým způsobem kolem toho našlapovala, ale to, co prostě předvedl Vlasta Válek včera, tak já jsem na sítích napsala svůj krátký komentář k tomu, že žádný zákon nevyrábí léky a o naše zdraví nepůjde délkou toho, jak dlouho bude mluvit Andrej Babiš v poslanecké sněmovně. Pojďte si poslechnout, co nám ten člověk, pozor, všimněte si, s černým prstenem řekl včera v partii. Když jsme pak začali chystat, v té době jsme začali také chystat tu druhou novelu, která šla v červnu šla do vlády, v červnu. Pak bohužel v červenci, kdy byla zařazena jako druhý bod, tak se na bod nedostala, protože jeden z předsedů politické strany měl puzení a 6 hodin mluvil. Mluvíte o Andreji Babišovi? No tak byl to ten, který sliboval, že ve poslanecké sněmovně se nebude žvanit a přesto to nějakým způsobem jaksi porušuje. Ale to je jedno, to není podstatné. Takže co tím chcete říct, že opozice nedostali... zdržuje to přijetí no, tak toho zákona? Opozice ani nebo... ne, pouze jeden člověk, ten tam mluví 6 hodin. Ale my jsme se tím pádem dostali k projednávání v červenci. Tím pádem jsme se dostali až po prázdninách projednávání. Nicméně, zmetek to není. Zmetek to není. No tak zmetky nevyrábí léky, ne. Já považuji pana ministra za absolutní ránu této vlády, šílenou ránu od TOP 09, jako protože obhajovat svou neschopnost zákonem, který opravdu léky nevyrábí a točit se neustále. Oni mají obsesy. Já jsem si myslela, že po 2 letech uvědomili si, že jsme v poločase vládnutí této vlády. Prostě cokoliv se nedaří, a my to všichni vidíme, ty palcové titulky, budete stát frontu na léky, léky budou na příděl, tak on se vytáčí na tom, kolik hodin mluvil Andrej Babiš. A já teda celkem musím říct, že jsem kvitovala pana doktora za hnutí ANO, protože ten mu tam řekl, že těch 6 hodin proti tomu, jak obstruovali UET, tato vládní tehdy opozice, tak se to absolutně nedá srovnat. Taky nebyly noční zasedání, ale těch 6 hodin je ještě málo na to všechno, co by ta opozice chtěla říct. A já si myslím, že to vyvolávání té nepodpory
nepodpory vládě má opravdu jenom jeden jediný smysl, ten proklamativní, aby si ti poslanci tam mohli říct všechno to, co chtějí slyšet jejich voliči. To, jak pracují, to, jak si vyhledávají informace, co dělají pro ty lidi, co jim říkají, co by chtěli změnit, a oni tu možnost prostě nemají. Jedině ji dostanou, když se projednává na začátku každé schůze, pořád schůze, ale tam zase mají ten koaliční podvod je podvodem i v tom, že ty lidi nemají, ti poslanci nemají možnost ta opozice v té poslanecké sněmovně mluvit, protože oni nemají i přednostní práva. Vemte si to, že ta koalice byly koalice Spolu a koalice Pirstan. Takže měli mít dva kluby. Ne, já vím, že je to ohraná písnička, ale musíme si to v tom poločase říct, musíme to připomínat. Ta opozice nemá možnost a šanci se vyjádřit. Nemá pět klubů, nemá tolik přednostních práv, a to je velice důležité tady k tomu říct. Takže někdo říká, nadužívají vyslovení nepodpory či nedůvěry vlády, ale já si myslím, vidíme to všichni, od roku 89 jsme tady nikdy takovou vládu opravdu neměli a my to chceme slyšet. My chceme slyšet ty návrhy toho řešení, protože já sama nevím, jako, jak se postavím k hnutí ANO, ale vidím, že spousta členů ODS a ty průzkumy, které Petr Fiala ho nezajímají, no tak ty ukazují jasně. Voliči ODS přechází k hnutí ANO. Takže my chceme slyšet ta její řešení a oni ten prostor nemají. Ale víte, bavíme se často o tom, že ten mainstream nám nedává tolik prostoru opozici. A já za ty leta, co jsem strávila dlouho v poslanecké sněmovně a v politice jako takové, tak já znám spoustu novinářů. A v této dost tristní době jakési dezinformační a správných myšlenek, jsem vždycky četla po jménech a já jsem si zase našla takovou svou poradu Echa 24, kdy poslouchám názory novinářů, které jsem četla vždycky, a zajímá mě, jak se oni posunuli ve svých názorech, a to, že čtu Daniela Kaisera dlouhá léta, tak to jsem vám říkala, tak pojďme si poslechnout na poradu Echa, co nám říká Daniel Kaiser. Kolik by tě upozornil, nebo by nás upozornil na to, že takhle nízkou důvěru u nás neměly ani ty předchozí vlády ve svých jako nejslabších momentech. Jo? Že to je vlastně srovnatelný s takovou tou implozí poslední vlády ODS za Petra Nečase, kdy jako víme, jak to skončilo. To je jako vůči Nečasu je nespravedlivě, ale to je jiná otázka. Jo? A že vlastně ta vláda dnešní je na tom stejně špatně, aniž by se s ní pojala nějaká takováhle aféra, nebo nějaká takováhle jako zesměšňující linka. Jo? A mně přijde zajímavý, a jako když občas člověk mluví s nějakýma třeba poslancema ODS, si jich na to ptám, a oni jsou úplně v klidu. Jo? A průzkum Kantoru, který jim ukázal 12%, tak jako říkají, že to v té straně nevyvolává vlastně žádný vzruch, nebo minimálně v těch špičkách. Ne, hele, ta vláda je to hospodaření, respektive ekonomický vývoj, je katastrofa. Jo? To je jako ten ohromný úpadek kupní síly, reální kupní síly je jako nevídaný. A mám právě dojem, že takové to jako vlaječkování, kdy, já nevím, nejmenovaná ministryně obrany vyrazí ve vlajce nejmenovaného státu na demonstraci a dávají jakoby najevo takový ty, dělají takovou jako to virtue signaling v zahraniční a bezpečnostní politice, že to je vlastně forma eskapismu, jo? Že nevědí, co mají dělat doma. Ale hrozně vědějí prostě, jaká má být vláda na Slovensku, jak má dopadnout jakoby konflikt na Ukrajině, ale k tomu se že má být ambasáda jako nikoli v Tel Avivu, ale v Jeruzalému. Tam jako mají fakt hodnotově takzvaně jasno. Počkej, kdo přesně? Teda? Vláda. Vláda, nevím, jestli se dá říct jako celek. Třeba Petru Fialovi je třeba přiznat, že se vůbec do slovenské politiky nemontoval. Mě tam zaujalo, jak Daniel Kaiser říká, že občas mluví s těmi poslanci a říká, že má pocit, že jim to úplně jedno. A mně se úplně živě vybavilo to setkání, je to možná někdy v zimě to bylo, když jsem potkala poslance za ODS v nějakém super hypermarketu nebo kde, a tak jsem se nadechovala a jsem říkala, prosím vás, co tam děláte? Myslíte to vážně? Vy nás chcete zrujnovat? Jako, proč válčíte? To není naše válka.
on se tak na mě díval a poslouchal mě, usmíval se. A já jsem vedle sebe viděla svého muže, možná jsem vám tu historku už vykládala, ale mě se to opravdu zase vybavilo. To je přesně o tom ten Daniel Kaizen mluví. Protože můj muž viděl, že já už se tak jako začínám nadechovat, protože já jsem proti sobě viděla jenom ten úsměv. A já jsem říkala, prosím vás, ale teď já vím, že vy nejste hloupej. To je vám to jedno? Pokrčil rameny a odpověď byla asi v duchu, tak nebojte, to nějak dopadne, asi tak. A můj muž mi říkala, prosím tě, uvědomuje si, co s tomu člověkovi řekla. Ty se zeptala, jako ty jsi mu říkala, že víš, že není hloupý. Já jsem říkala, no tak já vím, že on to ví, ale podívej se, jak je jim to jedno. Já jsem ráda, že mi po těch dvou, nebo po tom roce, tak, co se stalo v zimě, jako potvrdili novinář, že jim je to opravdu jedno. Oni nemají řešení, jsou absolutně odborně, jsou to diletanti, obklopují si svými roztleskávači, Petr Fiala má kolem sebe takovou klaku mladých borců, Křečka známe, komorníka Smolku známe, taky prostě jenom jim tleskají. A oni jak nejsou schopni řešit ty naše reálné problémy, proto jsme si je zvolili přece, aby řešili naše veřejné finance, no tak se utíkají eskapismus, řekl Daniel Kaizen. Utíkání do imaginativního světa, do nějaké mimo reality. Popsal tam to fangličkaření. Já nikdy jsem něco takového nezažila. To snad, já si nepamatuju ani za komunistů. Možná si k nám neodvážili jako chodit. My jsme nikdy žádné vlajky nevyvěšovali ani za komunistů. Ale já si nikdy nepamatuju za těch 34 let, že by se vzednula taková ta vlna. A teď, když přišla ta hrůza v Izraeli, tak oni jsou schopni ty vlajky věšet vedle sebe, co tím překrývají, svoji neschopnost, že nebo chtějí nás neustále uvádět jako do toho stavu toho válečného šílenství, že teďka jako pořád musíme vydržet tom boji s tou Ukrajinou, teďka, ale se musíme taky nějakým způsobem vyjádřit Izraeli. Já si myslím, že tu vládu máme od toho, aby se chovala správně ve smyslu nabídla pomoc, vyjádřila zděšení, lítost, solidaritu, ale neměla by ministryně, to už mi přijde úplně šílený, někam chodit demonstrovat a to si myslím, že velmi, velmi dobře na to narazil, protože já nevím, jak to popsat. Jako myslím si, že je to strašně špatně. Že tím, jak jsou neschopní, tak my se nesoustředíme všichni a oni odvádějí naši pozornost někam, kde vůbec nemá být. Ale co chci říct, mě tam zaujalo ještě, jak Balšínek říká, že ne Daniel Kaizer, Dalibor Balšínek, pardon, já se vám omlouvám, říká na závěr, že ale ta vláda se neplete do té zahraniční politiky, jak zmiňoval Daniel Kaizer. Ne, já si myslím, že se plete. A já si myslím, že se plete zásadně v jedné věci. Když nepopřejete sousedovi, vítězi, volbám, Slovákům, když jsme tady spousta rodin, pane Bože, teď jsou to naši nejbližší přátelé, sousedi, nepopřejete vítězi volbám, tak to teda je set sakra komentář od této vlády. No a pak ty další, no ty byly taky a pojďme si to poslechnout. Máte na to, že slovenská prezidentka Zuzana Čaputová vlastně se postavila vzhledem k tomu výsledku voleb proti záměru poslat další balík vojenské pomoci na Ukrajinu? Je pro mě z pochopitelných důvodů obtížné komentovat rozhodnutí jiné země, ale snad to nebude nezdvořilé, když řeknu, že nepovažuji tento postup Slovenska za úplně šťastný. A to z toho důvodu, že jakkoliv chápu všechny důvody, které k tomu mohou vést, tak jsem přesvědčen, že Ukrajina potřebuje naši pomoc, potřebuje ji rychle, protože svádí zápas nejenom za svou územní celistvost, bezpečnost, nezávislost, ale svádí zápas i za evropskou bezpečnost a za mír v Evropě. A to je velmi důležité a proto si zaslouží naši podporu a proto si myslím, že musíme využít všechny příležitosti, jak Ukrajině pomoci. Já bych chtěla říct zvoníček, budíček, halo, Petře Fialo,
My potřebujeme pomoct. My potřebujeme pomoct těmi rozvrácenými financemi. To není naše válka. To je, když tak, válka této vlády, které vy sloužíte jako lokajové. Vy se nestaráte o to, o co máte. A to napětí ve společnosti je právě touto vaší politikou, která se upírá úplně někam jinam, kde ji nepřísluší. Vy se máte starat, tak jako my, o své blízké, o své přátelé, o své rodiny, o své zahrádky. My nemůžeme spasit to, co se děje v Jižní Americe. My nemůžeme pomoct jinak než humanitárně Ukrajině, protože jde o válku mocností, do které nás Petr Fiala zatáhl. A proč je tady pořád ten tlak na to, budeme stíhat ty dezinformátory, ty proruské a tak dále? No, protože to napětí ve společnosti roste. A pojďme se podívat na pár obrázků. The Guardian. Někteří Ukrajinci se odvodu brání úplatky. Všichni to víme. Toto jsou informace, které máme už rok. Víme o tom, že je tady minimálně 15 tisíc, jsem slyšela, nevím, jestli je to číslo pravdivé, mladých kluků, kteří se tady schovávají. Další obrázek. My taky víme, že na Ukrajině, to je novinka, to není novinka, to probíhá kontinuálně od jak živa na Ukrajině. Na Ukrajině se letos rozkradla třetina humanitární pomoci vojáků. Té humanitární pomoci, kterou ta posíláme, kdyby jenom ta půl miliarda, i když já nikdy nebudu říkat směšná půl miliarda, každá koruna je důležitá. Jsou to peníze, je to vyjádření hodnoty práce. Takže jedna třetina neví kam zmizela. Já se ptám, my tam posíláme zbraně, my jsme vyprázdnili sklady. Jak ví Petr Fiala, kam jdou ty naše zbraně? Jdou Hamasu? Uvažují ty lidi vůbec? No samozřejmě, že se to každého občana týká, každý, kdo ví to, co se tam děje a ty informace máme taky. A pojďme na další obrázek, který já jsem hrozně ráda, že už teď konečně i v mainstreamu, to je tuším i dnes, ano, nenávist Ukrajincům roste, varuje sociolog. Podle něj hrozí odvetné akce. No ano, samozřejmě, protože tato vláda bagatelizuje všechny ty excesy, ty běžné excesy, jako to jsou ty dopravní, o těch se nemusíme teda bavit, ale tady dopadá, teďka byl zraněný mladý kluk, který chránil dvě holky napadený Ukrajinci, ty excesy opilých Ukrajinců, a já nechci paušalizovat, nechci házet všechny do jednoho pytle, ale protože jsem ty devadesátky zažila v plné síle, kdy jsem začala podnikat a vím, co to bylo. Toto jsou střípky, toto jsou momenty a my všichni to víme, co přijde, až přijdou za těma rodinama sem, ti vojáci zranění z té války, s těma psychickýma traumatama. Já si myslím, že Vít Rakušan toto strašně podceňuje. Já si nepřeji, aby se tady něco špatného stalo, ale ten člověk je asi dobře spí, já si to nedokážu představit. Já být na jeho místě, tak jsem vyděšená z toho, co jsem sem pustila. Otevřela hranice bez kontroly každému a všem. A pojďme se podívat na další obrázek. A já nevím, proč Viktor Orbán je u nás tak neustále ostrakizován a Maďaři pomlouváni, a bylo to už před volbama, ale on nedovolí protesty Palestinců na území Maďarska. A co nám říká Rakušan? Nemůžeme je zakázat. Já bych řekla, že jim to napětí jim svým způsobem i prostě vyhovuje. Pak tady máme ještě jeden obrázek, protože teď se chci dotknout ještě toho, co Rakušan podepsal. Absolutní nehoráznost. Já si myslím, že i bez vědomí vlády, protože to dodatečně lepili někde na výjezdním zasedání, ale Německo má obrovský problém, Evropa má obrovský problém. Opět mainstreamový článek. Bojíme se tady, Bavorsko volá o pomoc, situaci s migranty už nevládá. Vidíme, jak roste AFD. No. Toto všechno jsou věci, které se v nás všech hromadí. Jako cítíme to a namísto toho, aby ta vláda se snažila s náma diskutovat o tom všem, co připravuje a chystá, tak my se dozvíme, že pokračuje dál svém zajetém trendu a teď do dalších voleb, kde by měl by to být jakýsi lakmusový papírek, ty evropské volby, jak se vystavíme jakýsi účet nebo vysvědčení, i když jen do evropských voleb této vládě, no tak oni udělají něco nepředstavitelné. Oni dopředu avizují, já nevím, jestli to slovo je definitivní, ale vstup je ruka v rukávě, že Petr Fiala chce
kandidátku Spolu absolutně, ale absolutně nesourodého spojení europoslanců, jako je Saša Vondra za ODS, anebo třeba Luděk Niedermayer. Ale krásně to okomentoval můj bývalý kolega a také europoslanec Hynek Fajmon. Pojďme se na to podívat. Napsal, ano, tady to máme. Společná kandidátka Spolu do Evropského parlamentu je podvod na voliče. Ano, já jsem říkala, že podvod na voliče už bylo to spojení předvolební a od ODS jednoznačně spojení s Piráty, protože o ničem jiném než o podvodu tady tohle to nebylo. Ale víte, mě baví na sociálních sítích to, jak z toho zoufalství, které žijeme s touto vládou, že si lidi dokážou dělat legraci. A tak tady vystavili takové vysvědčení ODS. Já bych řekla členské základně ODS, protože tato dopouští ODS byla vždycky demokratickou stranu. Každé zásadní rozhodnutí rozhodovala členská základna. A já jsem se teď dozvěděla, na mě se ptá řada mých bývalých přátel z ODS, tak se mě ptají, Kateřino, prosím tě, je to možný, oni to opravdu chtějí udělat? No tak ale kromě toho jsem se také dozvěděla, že pan ministr Baxa už má například schválenou kandidátku, nebo respektive on chce udělat koalici Stop do krajských voleb. On myslím, že je šéf plzeňského regionu a už to má narysované, už to prostě diktuje té členské základně, tak já říkám lidi, tak se zvedněte, tak proti tomu prostě protestujte, jako oni už vám to dopředu diktují. Já vím, jak se dělali ty kandidátky. Já jsem odešla z politiky, ze svého svobodného rozhodnutí, protože já už jsem odmítala bojovat s těma regionama v rámci regionu. Tam se kupují kandidátky, když někam chcete kandidovat. Je vám určená výše částky. Pak ty lidi jsou nuceni dělat s někým v rámci sponsoringu a podobně různé kšefty a pak se to odráží v tom, že nejste v té poslanecké sněmovně ve svých hlasováních prostě svobodný člověk. Vždycky jste někomu dlužen a to je špatně. Když já jsem kandidovala v roce 98, tak si nás předcházeli, když jsme vůbec byli ochotní jít za tu stranu kandidovat. Ale pojďme se podívat na ty obrázky. Já to považuji za podvod, stejně jako Hynek Fajmon. No a tady, ano, je to, patřím dlouhodobě k nejagilnějším zastáncům evropské federalizace. Nyní jsem kandidátem ODS. No to je něco, co prostě z ODS na jedné kandidáce neuvěřitelný, nepřijatelný. Pojďme se podívat na další lidovci. Ano. No jo, s Tomášem Zdechovským, Saša Vondra, paní europoslankyně, kterou sice nikdo z nás skoro nezná, Vrecionová, teď je šéfka jejich frakce, tak v minulosti jsem lhal o připravovaném zákonu o lovu ve zbraních, o svém hlasování pro přerozdělovací klíč pro povinné přijímání migrantů. Několikrát jsem byl usvědčen ze sdílení hoaxu a nyní jsem kandidátem ODS, sečteny všechny hříchy, někdo se vyřádil, ale pojďme se podívat, to je moje bývalá kolegyně, paní poslankyně, europoslankyně Šojdrová. My jsme spolu seděli 8 let na kulturním výboru a víte, jak se vám mě děti lidi, ti bývalí kolegové, já si vzpomínám, že paní europoslankyně Šojdrová přece byla u toho, když jsem chtěla z Řecka převážet stovky a stovky dětí, běženců a tak dále. Takže tato europoslankyně, která navíc bojuje s tím nesprávně, podporuje Digital Service Act a všechny tady tyhle ty věci na omezení svobody slova, protože ona se bojí, aby jsme těmi dezinformacemi se nám náhodou něco nestalo. Takže tohleto na kandidáce, společné kandidáce z ODS. Nevím, jestli to tak dopadne, ale fakt si myslím, že jestli v té občanské demokratické straně na těch místních sdružení, vy, kteří nemáte žádné funkce, nemáte žádné prebendy a nemáte nic z toho, že jste pouze členy a pořád ještě věříte v to, že pravicová politika je tím správným lékem a vidíme to v Polsku. Samozřejmě všichni tam jezdíme nakupovat, tam 8 let vládne pravice. Jestli si toto pořád myslíte, jestli pořád ještě platíte ty členské příspěvky, jestli si vás ještě nekoupili za žádné prebendy, za nějaké místo, kde boucháte razítka na úřadě, či za nějaké jiné místečko, cokoliv jiného, tak postavte se proti tomu. Je to na vás. Já bych tam nebyla a pojďme se podívat na jeden obrázek, jak na to reagoval Honza Zahradil.
O kandidáci spolu do Europarlamentu už je ruka v rukávě, ale bez boje se nevzdám. O případném obchodu s ODS rozhodnu až po volbách 2025, tak je to svobodné rozhodnutí každého z nás. Jestli tomu Honza Zahradil ještě bude svítit, já jsem to udělala po druhém volebním období, kdy už jsem odmítala bojovat v rámci regionu, jak jsem vám řekla, co teďka probíhá, tam už se staví kandidátky do krajů a přitom ještě neproběhly primárky. Ale pojďme si říct k tomu poslednímu tématu, když jsem řekla, že na nás tato vláda hodila takovou jakousi deku, že se lidi začínají bát říct otevřeně svůj názor. Nejvíce to samozřejmě všechno to začalo tím konfliktem. Petr Fiala nás uvedl do stavu, jsme ve válce, vyděsil celou republiku, celý národ a v tom módu jedeme, on nás v tom dál chce udržovat a proto je potřeba nás stíhat za nesprávné názory. A to znamená, ten nesprávný názor znamená to, že si prostě myslíme, že ta válka není naše, že nás do ní zatáhli, že kvůli ní krvácíme, že máme nejdražší energie v Evropě a že nás tohleto všechno strašidelným způsobem postihlo. Nemuselo k tomu dojít. Já jsem týdnu viděla a je vidět, jak uvažujeme v AB je podobně. Neradili jsme se na tom, jaké byly udělány epizody. Já jsem se připravila na tento stream pod dojmem přednášky pana magistra plukovníka Otakara Foltina, kterého jsem vám jednou v minulosti ukázala, ale mě tento člověk, já jsem viděla jeho přednášku na akademické půdě, na Akademii věd o dezinformacích. A mě to připomnělo dobu, kdy moje máma musela chodit na ideologicko-politickou výchovu. Já si jako dítě, když mě bylo tak 8-9 let, zahádali s tátou, kdy je tam stále před problémem. Buď si koupíme rudé právo na celý rok předplatný a máma bude vyvázaná z té ideologicko-politické výchovy, anebo tam prostě bude muset v pátek večer chodit. A pojďme si podívat na kousek té epizody z ABJ. Pokud si myslíte, že perly typu vláda nechce zavádět cenzuru nebo nástěnky anglicky už nejdou ničím překonat, hluboce se mýlíte. Na scénu přichází kancelář prezidenta republiky Petra Pavla. Konkrétně zástupce náčelníka vojenské kanceláře plukovník magistr Otakar Foltín. A aby nenechal o své kompetentnosti nikoho na pochybách, zdůraznil, že jde na seminář představit nikoli v pohled instituce, ale výhradně své osobní názory. Poslechněte si. Na začátek prezentace musím uvést, že prezentuji osobní názory a nikoli v názory ministerstva obrany armády České republiky nebo vrchní velitel ozbrojených sil. Aby bylo jasno, nechápeme, proč chodí zástupce vojenské kanceláře prezidenta republiky prezentovat za naše peníze do poslanecké sněmovny své osobní názory. Zřejmě je to nová politická kultura. Ovšem po zhlédnutí prezentace plukovníka Foltína jsme pochopili, že jeho předběžná opatrnost byla skutečně nutná. Pokud by si totiž jeho výroky spojili diplomaté s naší hlavou státu, tedy s vrchním velitelem ozbrojených sil, nestačili by žasnout. Cože to zaznělo na konferenci o dezinformacích? Velitel černomořské flotily admirál Sokolov je podle Foltína mrtvý muž. Admirál Sokolov byl a díky bohu byl velitelem černomorské flotily a dneska byla potvrzena informace, že zahynul při úderu ukrajinských ozbrojených sil na velitelství černomorské floty. Takže slava Ukrajině. To tvrdil zástupce vojenské kanceláře prezidenta republiky v pondělí 25. září. Upozorňujeme, že o tom, zda admirál Sokolov skutečně zahynul, panovaly dohady ve světovém tisku. A podle rozhovorů v ruských médiích admirál Sokolov žije. Podle soukromého názoru zástupce vojenské prezidentské kanceláře je ovšem dočista mrtvý. Dezinformace. Já považuji za absolutně neuvěřitelné a nestoudné tleskat smrti na půdě poslanecké sněmovny. Freneticky tleskat tomu, že někdo umřel. Není to pravda. Pan plukovník je dezinformátor, ne? Rychleji mluví, než myslí tento člověk, který přednášel dezinformaci. Ale pojďme si pustit první pasáž té přednášky z Akademie věd. Bylo to v Evropském kulturním klubu. Proč jsem tam nechal tu chybu? Já tu přednášku průběžně překlepuju z angličtiny do češtiny a někdy samozřejmě uděláte chybu. A v tento okamžik
Vám dám takový malinký příklad toho, co se vám stane, pokud budete ve veřejném prostoru zastávat hodnotové postoje. Okamžitě se stáváte cílem trolíků anebo trotlíků. Zpravidla malí lidé, kteří mentálně kolaborují s kýmkoliv, kdo představuje autoritativní moc. Já jsem tuhletu přednášku v podobné podobě měl týden zpátky v parlamentu na nějaké konferenci a okamžitě se to chytla nějaká pomílená ženština s legračním příjmením Bobošíková, která nebyla schopna nalézt na té přednášce v zásadě věcnou chybu, předpokládám, že tomu ani nerozuměla, ale chytila se toho, že v tom slově sexy mám hrubku. Samozřejmě, že tam je, protože když to překlápíte z angličtiny, tak vám tam ta hrubka zůstane, vy si toho nevšimnete, tak se zablobá, že to neumíte napsat. Má to nějaký vliv na to, co je v té přednášce? Vůbec žádný. Je velmi snadné mi zesměšnit, no jasně, voják neumí napsat slovo sexy, tak teda jestli vůbec je na holky, nebo já nevím. Problém je v tom, že pokud byste takovouto chybu udělali v Masarykově přednášce během Hilsneriády, tak se toho chytne pár novinářů nebo pár studentů. Bude to vošklivý, budou na něj útočit, budou se z něj dělat legraci, ale zůstane to v relativně omezené bublině. Pokud budete veřejně aktivní a budete zastávat ty hodnotové postoje, tak přinejmenším na začátku vás bude málo. A na každého z vás budou mít trolové čas. Každého z vás si najde nějaká kolaborující rusofilní Bobošíková, která vám tam najde sebe debilnější chybu. Někteří z vás tady vidím, že jsou lidi, kteří publikují, tak nepochybně v každé své publikaci si přečtete zpátky, najdete něco, co byste napsali dneska jinak. Tak komu přednáší své hodnoty pan plukovník? Někdo, kdo si to zapisuje, kdo bude jeho přednášku šířit dál, ale on mluví o hodnotách a uráží opět, dává nálepku, když si z něho vystřelíte. Neměl by tento člověk, který i tady řekl, že zastává své soukromé názory, ale já se ptám, kdo platí ty překlady z té angličtiny, odkud je ta přednáška, kdo mu ji napsal, z jaké stáje líhně, odkud mu prostě přišla a tato přednáška frčí po celé republice. Pojďme si ale poslechnout další střípek, který bych chtěla okomentovat. Ekonomicky, intelektuálně, počtem inovací, v ničem z tom nemůže Rusko soupeřit s Evropou. Pokud s ním budeme hrát fotbal, a bude to čistokrevný fotbal, Rusko nemá šanci. HDP Ruska je někde mezi Brazílií a Itálií, což není málo, ale většina z toho je tvorba nerostného bohatství bez vyšší přidané hodnoty. Ta země je benzínka, respektive byla naštěstí, benzínka Evropy. Ale pokud s ním budeme hrát fotbal, tak jejich vůle zabíjet je podstatně větší než naše. A to ve válce hraje poměrně zásadní roli. Aktuálně to dělají na Ukrajině a tu krev za nás sedí Ukrajinci. To, co dělají u nás, je, že hrají tenis. Trefují se do našich slabých míst a nezapomeňte, Putin nebyl žádný špičkový agent, spíš druholigový, ale judista objektivně byl dobrý. A do dneška je. A ví, že v judu používáte sílu nepřítele proti němu samotnému. Co to je v našem případě? V našem případě to je pochopitelně například svoboda projevu. Svoboda projevu je svatý grál, je nedotknutelná, mimochodem nikdo ji nikomu nebere. V českých zemích nikdy nikdo neměl větší svobodu projevu, než máme teď. Nic se vám neděje, nikdo vás nezavírá a stejně v jednom kuse někdo kvičí, jak je to strašné, jak se blíží totalita. Že to je trapné a směšné, když křičíte, je to totalita, přitom to můžete veřejně křičet, nic se vám neděje a pokud by totalita byla, tak vás zavřou, takže sami sebe usvědčujete z toho, že je to nesmysl, to je úplně jedno. Rozhodující je emoce, která velké části lidí dává možnost laciného disidentství. Být v tento okamžik v České republice obránce svobody projevu je strašně laciné, protože se vám nemůže nic stát, máte absolutní svobodu projevu a pokud nepropagujete pedofilii nebo neobhajujete agresi, tak se vám nemůže stát opravdu vůbec nic. Tak já pominu to, že pan plukovník lže, že zaplať pánbu už Rusko není benzínkou Evropy, protože to, pojďme se bavit o tom, odkud bereme tu ropu a či je. To je jedna věc. Ale mě tam zaujalo něco jiného. Mě zaujalo to laciné disidentství, takže společnost na obranu svobody projevu jsou laciní disidenti. Tito lidé, kteří mají strach z toho, co se na nás valí, nejenom
od české vlády, ale také z Bruselu. Pořádají konference, účastní se jich poslanci, účastní se jich ctihodní členové velkých vysílacích rad a tak dále. To je laciné disidentství. Víte co, to je zastrašování. Já si nechci říct, co si myslím. Já si myslím, že vy si uděláte obrázek sami a určitě jste viděli tu epizodu, jak tu první, tak ta dnešní, ta premiéra, to vám doporučuji. Ta byla v tom lehkém duchu. Ode mě to v lehkém duchu není. Mě tenhle ten člověk děsí a pojďme si podívat na kratičký záznam toho, co nám 168 odvysílala minulý rok v září, ještě v době, kdy tento člověk byl šéfem vojenské policie. Pojďme si to poslechnout. Vojenské pro ty, kteří na tomto se různým způsobem přivyživují, tak je, že jsou to buď životní stroskotanci. To znamená, to jsou prostě lidé, kteří neuspěli ve svém životě a snaží se to řešit nějakým jiným způsobem. Někteří by páchali kriminální činnost, tihleti si našli způsob, jak fakticky zneužívat svobodu projevu. Zkuste přesvědčit někoho ze svých příbuzných, kteří jsou proruští, aby nebyli. Je to dlouhodobá práce, která je hrozně těžká, protože oni už prostě opravdu do toho bludu upadli. Ten oko, v tento okamžik soupeříme, tak jsou lidé, kterým je to buď jedno, anebo jsou nerozhodnutí, nebo se v tom prostě nevyznají, jsou zmatení. A tihletí by se neměli do toho propadnout. Žádný posun. Ten člověk za ten rok, kdy ještě lidi věřili všem těm nesmyslům, které nám vykládají a my už dneska daleko moc dobře víme, jak to všechno je, tak už je to za ten rok žádný posun. Ten člověk neustále uráží. Touto agresivitou se snaží zastrašovat lidi. A víte, já bych vám tady chtěla ukázat to, že není pravda, že tu máme svobodu slova a svobodné vyjadřování názoru, protože všichni víme o tom, že pan profesor Drulák byl propuštěn za své pro ně pro vládu nepřijatelné názory z Ústavu zahraničních vztahů a on teďka vyhrál soud. Vyhrál soud za neoprávněnou výpověď, kterou dostal. A není to jenom pan profesor Drulák, byla to paní učitelka Bednářová, je to řada dalších, určitě se viděli tady na AB, je taky pořád vyakčněno a bude takových pořadů víc, ale pojďme se podívat, jak na to reagoval Miroslav Kalousek. Miroslav Kalousek, že pan profesor Drulák vyhrál, že byl vyhozen neprávem, není ani tak jeho vítězství jako obžaloba neschopnosti ministerstva zahraničních věcí. Naučte se rychle milé státní úřady vyhazovat pro kremelské aktivisty právem, jinak prohrajeme. Jinak prohrajeme. My jinak prohrajeme. Tak toto je nová totalita, vážení přátelé. Toto já si myslím, že je nová totalita. A Mirku Kalousku, nezlob se na mě, ale tady můžu říct jediné. Co se mládí naučíš ve stáří, jako když najdeš. Pojďme se podívat na ten obrázek. Přijde ti to podpásovka, neférovka? Ne, mně to nepřijde jako neférovka. Ty jsi dostatečně inteligentní člověk, aby si věděl, s čím si zahráváš. Co se tady jak salámu ukrajuje? Toto je Miroslav Kalousek, jako vzorný pionýr. Taky si můžete na Facebooku přečíst u Tomáše Měšťana historku mladého nadějného lidovce na náměstí Svobody v Brně, kterého potkal. Takže lidovci byli snad od roku 1948, snad ve všech vládách s komunisty, ne? My prohrajeme. Neuvěřitelné. A já bych vám chtěla teď ukázat krátké video, které nahrál pan profesor Drulák a jeho sdružení Svatopluk a to bych podepsala. Takže pojďme si tuto špinu od Mirka Kalouska porovnat s tím, co já bych podepsala a co říká pan profesor Drulák. Tak ať mě tam Mirek zařadí taky laskavě. Si musíme uvědomit, kdo je ten rival, kdo je ten nepřítel, s kým máme tu čest. Protože to je velmi mocná aliance. Spojuje v sobě prvek ideologický a prvek materiální. Na jedné straně máme něco, co zjednodušeně nazvu jako globální finanční oligarchii, která má prostě zájem na tom, aby ty státy, aby neexistovaly suverénní státy. Nemá zájem na tom, aby někdo prostě reguloval kapitál, aby někdo reguloval ty globální přesuny kapitálu, pracovní síly, zboží a toho všeho. To jsou vlastně, řekněme, ti lidé toho Davosu a Bilderbergu, kteří vlastně z tohohle hlediska nepotřebují národní stát a potřebují naopak se jim hodí, když se mluví o nějaké celoplanetární, celosvětové organizaci hospodářství, protože z toho nejvíce profitují. To znamená, je tady velmi silný ziskový charakter. No a pak je tu ten motiv zleva, který je
řekl bych, nějaký extrémní progresivismus, který vychází také z liberalismu a který dnes můžeme říct, shrnu ho jenom třemi hesly, klima, gender, migrace. Jo, klima, gender, migrace. To jsou vlastně tři velká témata části západní levice, která touto ideologií vychází vstříc těm, kterým se nehodí ten národní stát. Protože ta finanční oligarchie, tý vadí stát jako regulátor, stát, který má nějaké hranice a dělá autonomní rozhodnutí. Progresivistům vadí národ. Národ jako jednotka, která samozřejmě odkazuje k určité tradici a odkazuje k určitému způsobu jednání, který nezapadá do klimatu, genderu a migrace. Takže tohle je nepřítel. Podepisuji, myslím si, že je to velmi, velmi brilantní popis toho, v čem jsme se ocitli, co žijeme. A já neznám svobodnějšího člověka, než je pan profesor Knížák. Velice si ho vážím a jak jsem vám řekla, na závěr vám chci pustit dvě krátké takové momenty, které jsem si u něho natočila, protože on mě vystavoval minulý rok a měl tam výstavu omalovánky pro nová pohlaví a já jsem se ho ptala, protože vím, že on miluje výjimky, jak se dívá na tu dnešní dobu, kdy jsou nám ty výjimky jaksi nadrazovány. Pojďme si to poslechnout. LGBTQ, jeho názor. To je pravidlo. Znamená, výjimka znamená respekt k něčemu jinému a zároveň potvrzení toho stávajícího. To, že někdo je jiný než my, je zcela v pořádku. A my ho musíme ctít, vážit si ho, dávat mu stejné šance. Ale nemůžeme podle jeho výjimky, výchylky modelovat celou společnost. To zkrátka nejde. Když je někdo jiný, tak je jiný. Já tu jinost miluju. Já ji ctím a jsem jí nadšen. Ale nemůžu podle toho modelovat celý život všech ostatních dalších. Třeba oni jsou jinak výjimeční, jinak jiní. Já nevnímám člověka jenom jako stádo. Mě zajímá ten člověk, který přináší svoji vlastní jinost. Ale to neznamená, že budu hlasovat pro nesmyslné zákony, které budou hovořit o rovnosti, i když neví, co to rovnost vůbec je. Rovnost není v tom, že jsou všichni stejní. Rovnost je v tom, že se nám nabízí všem podobné šance. A jestli to jsme schopni využít, nebo ne, to už je jiná věc, to je další. To nemůžeme chtít, aby svět byl stejný. Je to pro to nuda strašná. A druhý je to nesmysl, nejde to. Znamenalo by to naprostý konec civilizace. Čili krása je ve výjimkách, ale není formotvorná, ani názorotvorná. Víte, já nejsem novinář, nejsem profík, já jsem si netroufla dělat rozhovor s panem profesorem a my jsme se spolu bavili a já jsem se ho ptala, jestli si můžu ten postřeh nahrát a říkám mu, pane profesore, mně se moc líbil váš článek Nemravná společnost, kde mluví o jakémsi falešné humanitě, falešné demokracii, falešné solidaritě. Viděla jsem, že ten článek vás zaujal i na Facebooku, kde jsem ho dala na svůj účet a proto jsem se ho zeptala, jak se díváte na současnou, na náš současný svět. A vyznává falešné principy, falešnou demokracii, falešnou humanitu. A já si myslím, dokonce, když jsem se nad tím zamýšlel, studoval ten problém, že to vlastně začalo s křesťanstvím. Křesťanství je nesmírně krásná báje. Ale nový zákon je vlastně jenom taková pověst o oběti. A to je něco, co mě fascinuje. A na druhé straně, když to začne vnímat, když to vemou do ruky lidé, kteří jsou necitliví, tak najednou se z toho stane právě to, čemu já říkám falešná humanita, falešná solidarita, falešná demokracie. Pač nic není zadarmo. Všechny tyhle věci jsou něčím zaplaceny. A jestli si někdo myslí, že demokracie bude v tom, že bude označovat něco za správné, jiné za nesprávné, tak to je jasná totalita. To nemá s demokracií vůbec nic společného. Nemáme právo si myslet, máme právo věřit tomu, čemu chceme, ale nemáme právo si myslet, že to je důležitější než názor těch ostatních. My se ho nevzdáme, my ho držíme, my ho obhajujeme, my ho chceme těm lidem nějakým způsobem nevnutit, tak chceme jim ho nabídnout.
ale když se to nepovede, tak ctíme jejich jinost. Znáší se nám ve vzduchu to slovo nová totalita. Já si myslím, že jsme to teď slyšeli. Já jsem ráda, děkuji panu profesorovi, že můžu končit jeho slovy a musím končit, vážení, v této zemi ty vlaky na to Slovensko pořád nejezdí. A budu se na vás těšit příště a doufám, že mi prominete, že takto utíkám. Hezký večer vám všem. Naschledanou.